Pořád je ještě neděle, takže pořád ještě můžeme udělat plán na 7 dní v týdnu. Dnes je neděle a ladíme se na frekvenci slunce. První den týdne je neděle a nás podporuje energie začátku, světla, radosti a hravosti. Začínáme všechno, co chceme zvládnout celých 7 dní a máme před sebou těch 5 pracovních. Vidíte před sebou ty dny, neděle je první, slunce, rychlost a směr ven, muž. Pondělí je potom luna a země, den je pomalejší a jde dovnitř a téma proměňuje. V úterý přichází Mars s jasným zaměřením na několik málo cílů. Máme odvahu, máme schopnost uhnout, couvnout, vykročit. Ve středu přichází Merkur s rychlými změnami a božskou alchymií. Proměňuje a tvoří. Ve čtvrtek přichází Jupiter, planeta expanze, štěstí a učení. Je to den vhodný pro písemnosti a zkoušky. Pátek potom vládne Venuše a je to o těle, o kráse, o rodině, o sexu, o umění. V sobotu přichází Saturn, dává nám nový řád, rovnováhu, pravidla a poslední zkoušky. Takže takhle si připravíme týden, který máme před sebou. Mám svůj týden ve svých rukách. Děkuji ti, nedělní slunce, že mě podporuješ v mém plánu, v mých tématech. Potřebovala bych, a teď si pomyslete na svých 100, 200 cílů, přání, co všecko máte, co byste chtěli, máte jich spoustu. V neděli můžete mít spoustu krásných myšlenek, co všechno byste za těch 7 dní chtěli udělat, zažít, přijmout, darovat a tak dále. Takže děkuji ti, slunce, za tvoji podporu a za hladký průběh událostmi. A teď máte tu spoustu těch témat a vidíte před sebou 7 dní, v tuto hodinu už spíše 6 dní a vytváříte si energii rukama na 7denní cyklus proměny. Luna, pomalá proměna. Úterý Mars, zaměření ze 100 cílů vybere ty, které mají šanci na uskutečnění, protože Mars završuje, dotahuje. Středeční Merkur reformuje a všechno promíchá a možná přitáhne něco, co jsme si přáli, anebo co jsme si ani nepřáli ke zpracování. Ve čtvrtek můžeme hodně mluvit a psát, anebo se dozvědět informace k našemu tématu. V pátek spočineme v těle, v rodině, v domově, v odpočinku, v umění. A v sobotu se zpytujeme sami sebe, co všechno jsme udělali správně a podíváte se za sebe, jaká cesta je za vámi, co jste dokázali. Děláme poslední zkoušky a vyvažujeme. Udělala jsem to správně nebo špatně, mohla jsem to udělat lépe. Co je vlastně správně, jsem moc šikovná, tohle jsem dokázala. Postavte život na pozitivech, na tom, co jste udělali dobře, co se vám podařilo a co bylo hezké. A to, co nepatří do skupiny krásného, úspěšného a blaženého, dáme zase k transformaci kvantovému poli, abychom to proměnili další týden nebo další vývojový cyklus.